Čas býka. Čas zhruba od poloviny dubna do poloviny května. Je časem, kdy se máme přiblížit ke svým skutečným zemitým potřebám. Těžkým, smyslným, díky kterým jsme schopni zakořenit, díky kterým dostáváme do svých kořenů tu pravou sílu, tu pravou výživu. Mohou se nám v tento čas objevovat různé nedostatky na těle, tam, kde ho dostatečně nevyživujeme, kde zanedbáváme něco strašně základního, něco, co je pro nás důležité. A upozorňuji, že ta naše specifická potřeba nemusí být potřebou druhých, nemusí být třeba ani potřebou obecnou. Někdo potřebuje se začít hýbat v tento čas, někdo naopak zvolnit. Někdo potřebuje ochutnat energii pohybu, někdo energii odpočinku, lenošení, nebo ta pravá výživa je pro něj v jídle, pro někoho zase v lásce. Časté jsou v tuhle chvíli také alergie, nad čímž jsem se zamyslela zrovna letos. A ty bych ráda zmínila, proč jsou alergie tak rozšířené v době, kdy má všechno růst. Zaujala mě kdysi dávno myšlenka, že alergie má psychosomatickou příčinu v tom, že vlastně nesnášíme to, nač jsme alergičtí. No dobře, takže jsou tady pily, jsou tady květy. Jak na tohle může být někdo alergický? Na život samotný. Alergie na rozkvět. Když se nad tím zamyslíme, tak i to je možné. Tělo může být oslabeno, když jsme unavení. Pak ta veřejná, okolní, obrovská demonstrace rozkvětu přírody, která je samozřejmě po zimě dokonale odpočatá, na rozdíl od nás, může být zatěžující a může nás to dráždit. I to slovo dráždit je tam úplně správně. Nutí nás do rozkvétání, do života, do rozvoje. Ale proč? Vždyť my jsme jak vycucaný citron. Pak se může objevit právě ta typická alergie, která je nyní zdůrazněna i tím časem býka, který prostě ze své podstaty bík potřebuje být zdrav. Umí si uzurpovat i ze svého okolí, z těch okolních lidí kus nějaké síly sám pro sebe. On si umí odpočinout. Bík umí dobře hospodařit se svými silami, i když někdy možná tvrdí opak. Tak ale on přesně ví, kde ty hranice jsou a ví, že odpočinek je nutný. Proto je tady ta smyslnost bíčí. Vyčerpaný bík neexistuje. Když je už vyčerpaný bík, tak víme, že to je vůl, že? No a tomu schází ta mužná síla. Takže kdo nemá tuhle sílu, ty koule v uvozovkách, je oslabený v tom základu své vlastní podstaty. Chybí mu ta symbolicky prostě ta mužnost, ta síla nás samotných, tak pak tam je to vyčerpání. Takže čas býka bych rozvinula i z tohoto úhlu pohledu, kdy je třeba, abychom nyní doplnili síly právě tam, kde nám tělo ukazuje až nutkavé potřeby našich smyslů. Ta naše rozzuřená duše, ta naše bublající nespokojenost, ten neodpočinek, který jsme třeba měli v zimě. Ty důvody, proč nejsme teď silní. Nebo případně i ty důvody, proč jsme teď alergičtí. A zajímavostí třeba je i to, že alergie nám vlastně spouští rýmu, oči, slzy. To jsou takové ty nevyplakané slzy. A máme pocit schvácenosti, únavy. To je jako kdyby si to tělo teda tímhle násilným způsobem formou té alergie úplně říkalo, nebo chtělo si tedy zoufale odpočinout. Případně v nás teda bublá něco nevyplakaného. V tuhle chvíli také víme, když se obrátíme sami do sebe, tak víme, co bychom měli teď dělat. Abychom měli na zbytek roku dost energie, abychom někde vyrostli. Jen rozeznat ty signály může být obtížné, protože se mohou mísit s tou únavou. A když se podíváme do té svěží šťovnaté zeleně, tak vidíme tu svoji sílu. Malým vodítkem času býka je tedy ten fakt, že potřebujeme být silní
zdraví. Potřebujeme mít tu základnu širokou, stejně jako má bík sám. Ta široká ramena, svaly, postoj, tohle všechno teď potřebujeme procítit. Když se podíváme do přírody, tak si můžeme vzít ještě příklad třeba z rostlin, které jsou k bíku přiřazeny dle astrologie, a tam jsou to rostliny, které rostou blízko u země, mají malé listy, malé stonky, drží se zuby nechty svého základu, ale přesto krásně kvetou. Příkladem tady může být třeba sedmikráska, kterou potkáte na procházce. Ta je zasvěcena stejně jako bík právě planetě Venuši. Dole je pevně upevněna, napojena na svou výživu. Takže tady otázka, co vás vyživuje. Nikdy nedopuste, abyste zanedbali tyhle kořeny. I ta sedmikráska by umřela, že? Ale ona je tam pevně zakořeněná, drží se té země, ale je přitom schopna v tom svém bezpečném prostoru krásně růst, kvést, zdobit a žít a kvést třeba i v zimních měsících nehostinných. Je v ní jednoduše taková ta krása té Venuše, té lásky, té nádhery a houževnatost býka v jednom. V tento čas je naším úkolem přijít na to, co jsou naše kořeny, kudy bereme výživu a co ta výživa pro nás přesně je. Zažít to, spojit se s tím a nestydět se, neohlížet se na ostatní, byť třeba jenom v té představě toho, když budeme toto v sobě hledat. Ale jednoduše přijít na to, co je tou naší zemi, tou esencí, co je tou vášní, tou smyslností. Představte si chuť něčeho, co když olíznete, tak jste z toho úplně uvytržení. Tak to je právě to. To je ta chuť. To je to, co hledáme v tuhle chvíli. A když jsem se podívala na karty pro letošek, tak jsou tu o nacházení čehosi nebo kohosi do dvojice, s čím nebo s kým máme nějaký společný úkol. Spojení dvou věcí, které je nutné k tomu, aby začalo něco nového a prospěšného, krásného, kreativního vznikat. A vzniká tím soulad. Je to karta dvojky poháru, to je jak na objednávku. Tam, kde už tedy máme třeba něco po ruce, co, v čím už jsme tak trošku v souladu, já vím, že spousta z vás tady podle komentářů už se osvobodila od nějakých trápení a jste opravdu někde na prahu něčeho nového, tak vy tady máte ještě malou radu. Můžete váhat nad tím, co jak vylepšit nebo hledat nějaká přesnější řešení, pokud takhle tápete, tak ty kartičky říkají nespěchejte. Je asi i nyní pro vás čas vychutnat si ten současný stav a nabrat tu sílu. Možná, že teď nemusíte nic dělat, nemusíte někam postupovat, nemusíte nic rozvíjet, ale jenom tiše stát a čerpat tu energii, nechat prolínat tu energii mezi sebou a tím druhým. To, kam se budete hýbat nebo dívat v budoucnu, se ukáže až v dalších týdnech. A fakt na to není spěch. No a tam, kde tenhle soulad nebo to něco druhé do páru marně hledáte, tak tady je karta, která prvně radí podívat se, jestli se v té pustině nedržíme sami. Nějakým přílišným přemýšlením, přílišným hledáním neexistujících ideálů nebo strachem vejít do bouře a poprat se s ní. Tyhle ty tři věci. No a řešením potom je odvaha a analýza. Tedy máme si ten důvod uvědomit, plně uvědomit a odvážně se mu postavit, rozhýbat tu energii těch stojatých vod. Vyzkoušet něco nového, zkusit něco. Zvláště tam, kde se vám do života v tento čas také vnucuje něco nového, protože byť to je třeba nenápadné, nebo o to zrovna nestojíte, tak se zdá, že když odklopíte to víko na svém životě, vykované ze starých zvyků, tak zjistíte, že tahle vnucující novinka je přesně dílek pucle do vašeho života a že se můžeme vylepšit, že tohle je ta pravá cesta. Že vlastně to malé nenápadné je velmi cenné. Tak
Mějte jednoduše krásný a smyslný a výživný čas býka.